Krtek je slepej, že jo? A jenom hrabe. A money life, takže nahrabat prachy jak krtek. První impuls, kdy jakoby já jsem o té tour vůbec začal přemýšlet, že jsem řekl klukům, že jestli to album vyjde, tak prostě pojedeme všichni na tour, že to bude tour, kterou tady nikdy nikdo nejel, prostě v 10 letech na jedné stage. Sorry. Ano. A s česnekovou omáčkou. Děkuju. Jsem ten, má faka, mý věci musí fachat. Naláduj love do kapsy zelený jak baka. Šudím spray jak z glaka. Blaka, blaka, blaka. Posílám selfie do vduchu. Připravovali jsme se společně víceméně. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Mikrofon František, Takže ta příprava probíhala v 10 až 20 lidech třeba. My jsme si s klukama vytvořili nějaký tracklist tracků, který vlastně obsahuje ta deska a který bychom tam chtěli hrát a zakomponovat. Na tom albu nejsme jako všichni na každém tracku, ale pohybuje se to prostě, že jsou na tracku třeba 3 lidi až 8. A jsme podle toho pak tu show museli stavět, aby jsme se nějak rozumně střídali, aby někdo nestál půl hodiny a nerepoval, pak půl hodiny v kuse repoval. Řekli jsme si každý, co bychom chtěli hrát za tracky. Celý ten koncept jsme vzali, zkoušeli jsme ho. Když nás něco sralo, řekli jsme si, kde co, jak kdo, jak backovat. Kluci vymyslí kreativní věc, no a já jsem potom ten, který to prostě všechno sleduje, ví, jak to má být a je schopný zařídit, aby to tak prostě bylo. Když se byl schopný jakoby řídit dle toho harmonogramu, tak nevznikaly zbytečný fuck-upy. Nikdy nechci nechávat nic náhodě, vzhledem tomu, že to je prostě noční život, to znamená, že ta úroveň té security u nás je čistě z toho, že se chceme vyhnout krizovým situacím, kde by interpret se vůbec dostal do stresové situace. Navětnu pro vás, můžete zkusit, pojďte se pro nás. On byl tehda DJ, já jsem začínal rapovat. Nějak slovo dalo slovo a udělali jsme prostě první crew. S Jakubem jsme se seznámili přes jednu jeho bývalou holku, která se mnou bydlela tou dobou a kresla mu nějaký covery a pak jsem je začal dělat já. Tak jsme se nějak stretli u Jakuba doma asi 6 alebo 7 a začali jsme tam nějaký brainstorming, jak by se to mohlo volat, jak by to mohlo fungovat a přišli jsme na to, že to bude prostě milion plus a založili jsme label. Právě se mi hrozně líbí koncept té desky, že tam jsou vlastně věci, které, dejme tomu, zajímají. Když to řeknu blbě jako holky, který úplně nejsou zvyklí jako pařit a pak tam jsou věci, který, na který tam přijdou hovada, který se tam mátějí loktama do hlavy a že to vlastně bylo tak dobře jako spojený, že se tam potkali tady ty dva různý typy lidí a celý to fungovalo. V Plzni se ty lidi úplně jako urvali. Tam jsem měl pocit, že prostě ta energie jako sála všude, úplně jako, že to jde do prostoru z prostoru ven. Jsem měl pocit, jak když v tom crowdu jako hoří oheň. Jsem se nedostal nikdy na Slovensko a ještě jsem vždycky slýchával o té Bratislavě jakoby velký věci, takže tam mě to bavilo hodně, no, jako, ale jinak jako každá zastávka fakt jako bomba, no. Včera jsem fakt jakoby cítil ty lidi prostě, jak jakoby jeli s námi celou dobu. Prostě mi povedali, já jsem kýval, že OK, objednal se člena.
blunt, hula hula blunt, hula blunt. Kule spáky svůj gang, kaže má, kaže má barvu jak tank, kaže má barvu jak tank. Hula hula blunt, hula hula fauče, yeah. Million blues. Jo, minulý rok únor, tady byli Italové a přijeli jenom dva ze čtyř. A Jakub z toho byl nějakej to, trošku na nervy. A já jsem se mu jako vysmál. A v tu chvíli mi Jakub řekl, že od teď to řeším já. To bylo takový to, co Jakub umí, že tak dívej, no tak pojď to dělat ty, když se mi tady směješ. No a pak, když se kluci přestěhovali do Pardubic, tak to začalo být jako větší a větší a v podstatě tam už jsem navazoval na tu strukturu vůbec toho celkovýho jakoby labelu. Zlato je zlato. Je úplně jedno, kdo ho máš. Zlato z tebe dělá na první dojem jako dobrýho člověka. Nelly vydal track Grills a vlastně celý Houston nosil zlatý zuby s diamantama, tak nás to v té době tak nějak oslovilo a řekli jsme si, jo, ty vole, to by bylo prostě jako úlet, kdyby jednou my jsme, vole, mohli takhle taky vypadat. Když rapuješ a máš zlatou držku, tak ty slova zní taky jinak. Sleduj, jak rosteme, palíme kostely, když prcám čupku, tak lámání postele, chtěli jsme to dostali kolem mě duchové kole. Já právě, když jsem se začal tetovat, tak jsem jakoby počuval skôr hardcore a punk. Prvé věci jsem si robil sám. No Radek říkal, že byl právě OK a že taky říkal, že měl kdysi něco taky. Tady to mám nebo tady? Červený. Tady? Tady? Inkara Fair tam vystřelil prostě to jeden, jak má nad bokem, tady to bylo jako snad první. Miliarda komentářů a debaty, vole, jeho tam lidi ponížovali, úplně museli jako úplně hrozně a tohle. Fairovi to bylo jedno, že prostě. Tohle prostě ten konec znamená jako konec se zbytečnýma věcma a konec se sračkama a dal jsem si to na ksicht, abych to viděl každý ráno, pokaždý, když se uvidím, abych si to připomenul, že to nedělej, s tím už si skončil. S řešením píčovin zbytečných věcí a to. Ten den, kdy jsme to nahráli s Rastem, tak já jsem ráno se sprchoval a v hlavě mi hrálo Hannah Montana od Migos a do toho jsem se jako říkal Emma Smetana, Emma Smetana. No a pak jsme šli do studia a dělali jsme vlastně úplně jiný track a dali jsme tomu pracovní název Emma Smetana. Jako nebyl to záměr mít track Emma Smetana. Škoda, že to najela Emma s náma a podle mě byla nadšená z toho. A my jsme se tady dneska večer sešli k pokřtění našeho společného dítěte, alba Million Plus, které se jmenuje Krtek Mania Live. Jste ready na křest, časazu! Jakube, předávám ti slovo. Děkuji. K tomu albu dávám do vínku to, že to je milník bez debaty. Je to milník československý hudby. Úplně bez debat. Nikdy nikdo nic takového neudělal a dlouho neudělá. Protože takovouhle sebranku kriplů nikdy nikdo nedá dohromady už. 6, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Díky. Mezi náma to funguje tak, že pokud má někdo s někým jakýkoliv problém, ať osobní nebo v rámci biznesu, tak ty problémy se řeší hned. Je obrovský plus, že jsme všichni tak strašně rozdílní, tak jiný lidi, že tím pádem máme jiný pohledy na věci, dokážeme se strašně zhádat, ale je to plus, já to vnímám jako obrovský plus, protože nás to vždycky posune. Že? Ještě jednou, tady je moment, kdy se to přesně stane, akorát to udělal Hasan. Stál a držel mikrofon takhle. Můžete to nedělat, prosím. Děkuju.
Takže znova platí to, co se sazu, uslyším někoho říct na začátku do mikrofonu, že potřebujete třeba mikrofon a napálen vám na stage. První čtyři zastávky to jako zvládal. A pak, když už začínala věc jako kdo, kdy, kde, tak se otáčel jako z pěstí pomalu. Já neorganizuju tady tu tour, jak připravil jsem to, ale organizačně a provozně je tady od toho Jakub a Tokáč. Přestaňte se mě ptát na sračky, už je to fakt přestává bavit. Nebo já si se ptám, když sám, že se tady až kouřit, prosím tě. Nevíš, jaký mikrofon mám mít já, jaký číslo, nebo v jakým mám jen způsobit to dávce, vole. Když se najednou víč, smrti smrti. What the fuck, stěkám hlavy jako kat, suck my cock. Posílej mi pix, jediný to hulím gas, jediný co jinak česná flex. Vůbec nebyl žádný neřešitelný problém, protože u nás je to tak, že nejde zakázané slovo, maximálně neumím, takže ne, neřešitelný problém nebyl. Protože když ty problémy jsou, tak je prostě rozmrdám. Já teda se absolutně nezajímám o to, kdo co nosí tady, protože mi přijde, že se nikdo tady z těch lidí, co dělají rap, krom nás, se jako neumí oblíkat. Ten merch beru jako jednu z těch jako podstatných věcí, protože to je jaký věc, kterou my jsme schopni si dostávat někam jinam, ale taky jakoby to podstatě děláme taky pro sebe, protože chceme nosit věci, které jsou naše a děláme si je tak, jak je chceme mít. Oni chtěli by to, nemůžou to mít. Oni chtěli by to, nemůžou to mít. Původní první Milion Plus logo, ono ještě bylo digitální. Lidi se začali tetovat, jako ty přijde hustý. Jakub samozřejmě už má vysledovaný všechny ty trendy těch nových raperů, ty já ani neznám, takže ten mě zavalí těma novejma věcma. Já se snažím i vnímat jinou hudbu, metalový covery a tyhle věci, které jsou silné, takže občas se to dá takhle mixnout, to mě baví to úplně promíchat jako takhle. Ale když už je jednoduchý plagát, tak se musí podpořit třeba ten Instagram a tam to napsat asi takovýmhle písmem. Objednej si tady. Přijď sem. Samozřejmě, že se rád učím od jiných lidí. A ještě mnohem radši se učím sám od sebe a ze svých chyb. To je úplně jako... No jako nejzásadnější chyba je, že jsem fakt naivní, jakoby ve vztahu k lidem, že jakoby já si naivně myslím, že lidi přemýšlejí stejně jako já a chtějí dát taky dobrý ostatním, víš, že ono to takhle jakoby není, no. Když jsem se ožral a na druhý den jsme mali fotěně v Bratislave, fotili jsme tam Rick nebo Raf, nový merch. A mal jsem tam být, myslím, o 12. A v tu chvíli spal někde pod stolem v nějakém studiu. Já jsem si udělal 5000 korun pokutu. Som robil za trest drepy. Robil jsem 3000 drepov a spal to 4 dny. To je rozdíl mezi náma a všema ostatníma. Všichni ostatní nemají mě. Od té doby, co je s námi Google K, tak už se pár lidí začalo chytat na to, co se snažím říct všem, jak 3 roky v Milion Plus, tak předtím 3 roky, co jsme měli Izo Empire. Já si myslím, že každý by si tím jako měl projít, tou vojnou, tím jako fakt nepříjemným tlakem z tvého blízkého okolí. Když kluci budou zvyklí na to, že prostě ta facka jako přiletí, když se drzej, tak to mají potom jednodušší, že jo, v případě, že se něco stane nebo že něco takového bude. A teraz vidím, že to celé myslí v dobrom, prostě víš, že se mu jako keby kryudil, když jsme se nepoznali až tak. Moje poslední utržení skončilo vězením, ale to je naštěstí za náma. A že to bylo jako vždycky poníčený chlastem a teď jako nesmím pít 4 roky. Tak. Jakoby je to člověk, který ti je schopný otevřít oči a vytáhnout z tebe to, co v tobě je. I když způsob tady se ti úplně nelíbí, ale prostě se k tomu dopracuje, když nejsi úplně dement. Musí zůstat pořád nohama na zemi a být jako v obyčejný chlapi, prostě. Že jakmile by ti to, co děláme, vlezlo do hlavy, tak se z tebe stane jako totální čůrák, který bele jako dá píčoviny a to se nám prostě nestane nebo nemůže stát.
a jakoby srovnat nás takhle, dát nás dokupy, ten organizační tým, který prostě jakoby fungoval celou tu tour, jako byl neskutečný. Je to nezvyk, víš, že jsme byli všetci úplně rozjebaný v kuse nějak a zrazu ti někdo hovorí něco, jako máš robiť, ale když se nad tím zamyslíš, že uvědomíš si, že ti to hovorí v dobrom, to vidíš podle na nás, keď si s nami, že každý je nějak jinak jebnutý prostě v něčom jinom. Stojím vedle tebe, vole. Fakt? No, mám strach, vole, dostal jsem od velkého Jakuba k narozeninám se skok padákem, vole, tak z toho mám strach už té 3 měsíce, vole. Ty pičo, tak teď jsem si ochu naběh, dobře, no. Skibidi, jam, jam, jam. Jo, já dobiju dalšího jumpena, vole. A to nemusí být za rozhodně, asi, bych řekl. Musí to být. Může jen tak. Třeba dostaneš dárek ode mě. OK, Sasazu. Můžu vás o něco poprosit? Chci vidět všechny světla, které jsou v Sasazu. Díky kurva moc. Tyhle všechny světla jsou pro našeho padlýho bráchu Jackpota. Rest in peace, Jackpot! Futruju, futruju celý dny a noci a neznám spánek. V neděli se proberu cizí postely a začal jsem v pátek. Houma prej kluka, prej se neznáme. Tak co to tu máme, kokain je na stole, pilule tamhle sexy dáme. Si sexy dáma, stejně stačilo mávnout. Dobře ví, lo que mi nombre es, chtěla by bejt máma. Ningu niño con el papa, se mnou je to sranda. Ale nadstandard ho, těžký nadstandard ho. Rest in peace, Jackpot! KML Tour byla totální bomba. Poprvé vlastně jsme to brali opravdu profesionálně, ale na úplně jiný úrovni, než prostě jako celý Československo je zvyklý. Společná deska celého labelu, takže je to společná deska 10 interpretů, který společně potom vlastně jeli tu tour. A v tom byla jedinečná i ta show. Vidím v každém z nich ten potenciál, jaký mají, který je prostě neuvěřitelný. To má každý z nich, každý jeden. Stejný potenciál, jako mám já, jak Dominik, tak má Dixon, tak má kterýkoliv člen z nich, kterýkoliv. Jsem spokojený, je to výsledek práce nějaký. Když to bylo jako jenom 6 zastávek, ale bylo to o dost víc organizace, o dost víc logistiky a o dost víc jakoby, práce před tím, než se to jakoby, děje. Určitě to byla obrovská zkušenost, jak pro mě, tak pro všechny. Ohromně nás to posunulo, řekl bych. Vyprodaný zastávky, lidi se bavili, já jsem si to užil celkově, myslím, že dobrý. Já jsem to měl poprvé, nikdy jsem to takhle nezažil, ale na to, že nás bylo tolik, tak jako velký respekt pro všechny, protože si myslím si, že jsme to zmákli fakt suprově. V naší pozici už je prostě potřeba dodržovat nějakou tu profesionalitu a být dobrý, no, v tomhle. Každý mi přišlo, že byl spokojený s tím, co se dělalo a každý mu to něco dalo. Je to sice na nervy organizovat ty lidi a všechno, ale mě to prostě baví jako ve finále, abych nevím, co bych dělal jinýho bez toho. Já myslím, že jsme dobrá parta, jako parta dementů úplných prostě. Myslím, že další tur bude ještě ovala lepší, jako byla tato, že furt se tam dá ještě něco další vychytat, víš? Skoordinovat to dohromady nebyla úplně prdel, ale jako dopadlo to, jak to dopadlo, no. Vyprodaný všechno do sračky, sold out. Máme sold out slup, máme sold out show, máme sold out tour, máme sold out klub, cůru nohama. Vracíme klub, máme sold out, sold out, sold out. Doufám, že vole, aspoň někdo z vás si z toho něco odnese, něco se naučil a uvědomí si, jak tahle píčovina, kterou tady děláme, funguje a fungovat může. A doufám, že všichni víte, co to znamená pro každýho z vás, co to znamenalo a znamenat bude. Díky za tour. Hupy kaču, ona má plnou pusu, ale není v ní čupaču, svou tě nám hraje smůj.
vypni ten summertime sadness, oh. Čupky jsou z toho wet, wet, vedle, ale taky wet jako mokrý, oh. Naběhnu do klubu jako redneck, oh. Vypni ten summertime sadness, oh. Čupky jsou z toho wet, wet, vedle, ale taky wet jako oh. Zopakujem ti to jako opakovací papagaj. Zápěstí září tak jako na stage Lady Gaga. Chceme jenom love kundy šťavnatý jak papaja. Největší frajer na světě kdo, oh, ja, ja, jo. Pokud nebudu já šťastný, tak nemůžu dělat šťastný ostatní, víš co? Takže prostě vždycky podle mě u každého člověka by měl být jako na prvním místě on sám. Je to real talk, no cap, to prostě tak podle mě.